Ahoj, vítám tě u nového videa. Dnes si ukážeme, jak malovat na předměty. Já jsem teda malovala zrovna tuhle helmu. Začneme tím, že z předmětu sundáme komponenty, které by nám při barvení překážely. A po případě zalepíme papírovou páskou místa, která také barvit nechceme. Já použila teda akrylové barvy, jsou vhodné na většinu povrchů. Já akrylové barvy používám i na obrazy, protože se dají dobře vrstvit, nerozmíjejí se vodou a zároveň teda při malování se vodou dají rozředit. Jako první si předmět omyjeme, abychom ho zbavili masnoty a dalších nečistot. Potom naneseme základní barvu. Tu můžeme nanést i pomocí barevného laku. Bohužel já nenašla vhodnou barvu ve městě, a tak jsem si koupila magentu v akrylové barvě a přidala do ní trochu bílého latexového nátěru, aby barva nebyla tak tmavá. Všechny části té helmy takhle natřu. Nakonec jsem musela použít 3 vrstvy barvy. Snažte se, aby barva byla celistvá. Je potřeba zvolit správně jemný štětec a nenanášet tolik barvy najednou. Tím vytvoříte téměř rovný povrch. Vždy nechte barvu ve vrstvě dokonale zaschnout a až poté naneste další vrstvu. Barva musí pěkně přilnout a nebude se odlupovat. Až budete s barvou spokojeni a bude celistvá a zaschlá, můžete začít malovat postavičky, texty a dělat další design a úpravy. Fantazie se nikdy meze nekladou, však to znáte. Až budeme spokojeni s výsledkem celého designu, necháme vše perfektně zaschnout a použijeme bezbarvý lak. Já mám tento univerzální skoro na všechno. Takže v klidu zvládne i mou plastovou helmu. Ona tedy není přímo pro mě, ale pro rodinného příslušníka. Dále už se řiďte instrukcemi na obalu laku. Já použila 2 vrstvy. Mezi nimi jsem počkala asi hodinu, a pro úplné zaschnutí nechám jeden den ležet. Nezapomeňte lak dobře protřepat a při lakování větrat, ať se vám všechny ty výpady nedostanou do hlavy. Potom už jen tu helmu znova složím a výsledek je tady. Doufám, že se vám video líbilo, snad vám to v něčem pomohlo a třeba si taky něco vylepšíte jako já. Tak já se na vás budu zase těšit v dalším videu. Ahoj!